pan Kaplan klapal v kapli v plavkách. Pan Kaplan klapal v klapak... Náš popokatepetl je ze všech popokatepetlů ten nejpopokatepetlovatější popokatepetl. Rychlým zásahem bezpečnostních složek byl pachatel dopaden. Objem mléka i lahev slivovice naše bezpečnostní složky zajistili a případ postoupili orgánům činným v trestním řízení. Nadporučík Scarlett Kosinová, tisková mluvčí krajské policie. Co říkáte? Sláva. Konečně došla vrtulka, objednaná. A nyní nejnovější zprávy z naší policejní stanice. Atmosféra zatuchlá, zábava nula a vzájemná komunikace hluboko pod bodem mrazu. Nuda, pánové, nuda! Co je? Vy mě vůbec neposloucháte, nebo co? Máš něco na srdci? Chceš zvednout skoro komunikaci? Samozřejmě, podívejte se, taková malilinkatá vrtulka a to jsou najednou grády. No, a jak honí vzduch, vy? Honí? Co ty tam honíš v časopise? Babi, sleduješ, očumuješ, na tu nemám a na tu poslední už vůbec nemám. Nesmysl. Prohlížím si nabídku práce, Libore, víš? Práce? Ty? Prosím tě. Hele, že ty jsi včera zase machroval před Lojzou v hospodě u pivečka, kolik máš známostí a jak to není pro tebe problém sehnat mu práci a teď je to kapičku problém sehnat mu práci. Nikoli věk, Liboroslave. Já scháním práci pro sebe. Pro sebe. Počkej, fanouši, ale ty přece máš práci. No a? Je snad normální, že šikovní a pracovití lidé, kteří se na jednu stranu cítí třeba ne zcela využití a na stranu druhou potřebují více peněz, takže si zkrátka hledají druhé zaměstnání. Počkej, ale to jsou přece ti šikovní a pracovití, ne? Ha, ha, ha. Víš co? Ty si klidně zůstaň v tom svým titěrným světečku jídla, spánku a větráčku. Já mám vyšší ambice, víš? No jasně, proto děláš policajta. Kluci, to je fakt hit paráda zábavy tohle. Jeden čučí do větráku a druhý se listuje novinama. Říkám, nuda! Co je? Skarletko! Je tam někdo? Hrde se otravuj. No já zapomněl odemknout, čověče. Prosím tě, Franto, neotvírej! Panebože, co tu chce? No tak co tu chce? Asi šla kolem, ne? Kolem? Teď musela jet 100 kilometrů. Ale já nevím, tak asi snad se zase vdala nějaká tvoje kamarádka, ne? Ale to je nesmysl. Ty už jsou všechny vdaný. Já jdu hlavně nakupovat, víte? No, jen pojďte dál. Skarletko! Já nebudu zdržovat. To jenom na chvilečku. Chlapisko, ono to má pupíček takovej. Skarletko, představ si, já mám pro tebe překvapení. Pamela se vdala. Pamela Anderson? Ne, Pamela Vejmělková. Jasně. To je nejlepší kamarádka tady Skarletky z dětství. Pamela a Scarlett, je, co ty se nakočkovali spolu? Víc, Scarlett, no tak má chlapa. Tak to už seš teda fakt poslední. Ale já si, maminko, nestěžuju. Nejdřív kariéra a potom vztahy. Prosím tě. Moje řeč. Můžeš mi říct, proč jsi teda řvala tuhle celou noc? Že ji nikdo nechce? Možná právě proto. Mohlo by se s panouši vrátit zpátky k tým inzerátům? Jo, víte co, já tady mám, když už jsem přišla pár fotek z Pameliny svatby. Ale já mám nápad, co kdyby jsme šli teďka na oběd všichni a tam si popovídali? Kam? K Pepemu. Tak to je o tom s váma. Pepe má úžasný smysl pro humor. Skarletko, já ti tady ty fotky nechám, jo? Ne, nebo počkaj. Tak, pojďte. Tak já už se těším, až mi povyprávíte historky ze života soukromého mojí kolegyně. Dětství. A i Buček. Ty tu zůstaneš taky, máš troplech. Počkej, proč jako? Co jako? Musíš zaevidovat tu vrtulku. No nemusím, ne? To je rozkaz, Bouček! Já vás doběhnu, jo? Ale pohni se, Libore. To je? Tak, Skarle,
Skarletko, tam nemáš fotky v kabelce a my jdeme sami, Františku, protože já mám s váma nějaké řízení. Sami? Jo. Paní Kosinová! Ne, to bylo ono. Nadávala mi do půl pátý do rána. Kolik jsi vlastně přišel nakonec? A vím já. Já vím akorát, že teď musím do konce týdne spát v obýváku. To už se aspoň pořádně vyspíš, ne? Hele, náli si vyprošťováka. Pipičku. Ona se mnou chce dát rozvíst. No, tak to nakonec ještě všechno dobře dopadne, ne? Na zdraví, plukovníku. No, tak. Jak se máte, Pepe? Já? To víte, no. Jednou tak a po druhý všelijak. Tak, plukovníku, vy se budete rozvádět, jo? No. Ježiši Kriste, jak to víte? Není to kvůli Skarletce. Co? Cože? No já jenom, že ona říkala, že na ní tak nějak koukáte. Jak? Tak nějak. Ona, Skarletka, je slušný děvče. Lejte se, paní Kosinová, nám dneska není dvakrát, tak si radši ty svoje keci nechte pro někoho jinýho. Děkujem. No, tak já musím na stanici. Já vás doprovodím. No, bylo nám ctí. Tak kde se teda budete rozvádět? Ale no tak. A ten barák je váš nebo manželky? My to máme všechno na půl. A máte manželskou smlouvu? To byste měli. To má... A máte dobrýho advokáta? Taky na půl. Co ti je, Pepe? Ale nic. My jsme to včera s kapitánem trošku natáhli, tak asi rozumíš. Pepe, potřebuji se tě na něco zeptat. No, tak se ptej, ale rychle, než umřu. Nevíš o nějaký práci? Teď jsi seš přece fízl, ne? No jo, já vím, ale... Jsi udělal nějaký průser včera? No dovol. No tak. Tak já ti to teda řeknu. Ty to určitě pochopíš. Znáš Iris? Jako Iris? Tu novinářku, tu ženskou od Péra. Kdo by ji neznal, jo? Tak s tou se teďka vídáme. No to si děláš, kozej. Jako ty a Iris? A já a Iris. Jak jste dokázali, že ona je úplně blbá? No úplně normálně. No, počkej, tak ty jsi sejmul Iris? Ale ty, ty jsi kanec, Franto. Ne, jenom jsme spolu byli na kafi, ale parádně jsme si pokecali. Hele, podle mě to je holka do nepohody. S ní se můžeš bavit o všem, o všem. Tak to jsem klidný, já už jsem myslel, že jsi půlil někde na malém rinku. Ne. A pak jsme se viděli ještě jednou a pak ještě jednou, no a teď za ní jezdím do Prahy, ale... No to leze do peněz. No přesně tak. Ty Pražáci nevědí, co si říct za klobásu. No to teda nevědí. To máš samý laté, samý vínko, olivy. Má ráda francouzskou kuchyni. Tak to jsou takový ty ratakoule. No. Já to znám to. Prostě potřebuju brigádu. A když ty jsi šel k policii, protože nic neumíš, ne? Tak buď za to rád. Je to těžký, jsem specialista. Sledovačky, vyšetřování, zatýkání. Já mám takový nápad. Jakože jsem kamarád. Já znám jednoho kluka, ten má takovou malou bezpečnostní agenturu. Nekecej. No nekecám. To by tě možná tam vzal? Jakože bych dělal bodyguarda. Můžeš jako fízl. Že bych třeba hlídal nějakou celou Britu. Já jsem vždycky chtěl být bodyguard. Vždycky. Pepe, to byl můj sen. Tam to. René? Ahoj, no tady je Pepe. Proč volám? Mám kamaráda jednoho, no je to takový známý, který by se u tebe jako ucházel o práci. A jenom zkušenosti má, dítě je to švestka. No, to je s tím Mirečkovou party. Hele, ale něco za něco, Rendo. Já bych si představoval tak, já nevím, prvních 6 měsíců 30% splatu, aby šlo do mě. Jo? No to víš, že souhlasí. No, když tak kluk není blbej, že jo? Tak v téhle době si nemůžeš vybírat. Dobře, já tě ho tam pošlu zítra. Zítra má čas, on ho má asi teď furt, no. Renoušku, tak se mi vozvi zase, no. Ale já tady mám lidi, promiň. No. Pepe. To. Já, Franto, s tebou jsou kšefty, to je strašný. Můž se tam zítra přijít ukázat a on tě pak tomu řekne. Děkuju. No nemáš záč. Pepino, vy
se opravdický kamarád. Ajde, bude platit ty ořechy. Tak Pamela měla takový krásný a dlouhý šaty. A i v 6. měsíci vypadala jako modelka. Víš, Skarletko, škoda, že ty jsi se s tím Romanem rozešla, protože teď jsi mohla být v 6. měsíci ty. Mami. Představte si, naše Skarletka chodila s tím Romanem už skoro rok. Bylo, nebylo. Počkejte, paní Kosinová, to je pohádka nebo fakta? Fakta? To je pohádka, která nikoho nezajímá, maminko. Ale zajímá. Představte si, že naše Skarletka chodila s tím krásným a šikovným Románkem už víc než rok. A dokonce se o něj poškorpili, viď, s Pamelou? Ano, a zazvonil zvonec a pohádky je konec, maminko. Ale není, protože jednou sobotu se spolu chystali na zábavu. A jak se na to vyfešákovali. Ona měla zelenou blůzičku a takovou krátkou sukínku nad kolena, jo? A on měl nový džíny a takovou mikinku s kapuckou, kterou vyhrál v jedné radiové soutěži. Maminko, prosím tě, jestli budeš ještě chvilku pokračovat, tak já tě okamžitě zatknu. Nebojte se, paní Kosinová, my vás amnestujeme, pokračujte klidně dál. A jak to bylo dál? Naše milá Skarletka se tam na té zábavě opila. A smála se a smála se, jak pitomá. A potom, zrovna když s Romanem tančili ploužák, tak jí ten úsměv stůl. Ona mu šlápla na nohu. Ne, horší. Já vím, zakopla a spadla i s ním. Horší. Usnula, ne. Ne pak. Úplně normální, z ničeho nic, jen pak. Vyklopila na záda všecko, co ten den vypila. A to byla ta chvíle. To byl ten zlomový bod. Nesmějte se, protože ta svině Pamela si toho všimla a hned toho využila. Začala ho ošetřovat, kvičela, odváděla ho, jako kdyby ho před hospodou porazil tranzit. No to ne snad. To jo. Maminko, prosím tě, říct, tam vůbec tenkrát nebyla. Já mám svoje informace. No kde jsi, Franto? Pro boha, kde jsi, ty vole? Teď jsme se právě dozvěděli. Jak si Skájka na jedné tancovačce kapičku ublinkla. Jo, kdyby jenom ublinkla. Jo. Ty vole, ty o všechno přijdeš, o to nejlepší. Kde seš celou dobu? Co? Říkám, kde seš celou dobu? Zařizoval jsem si job. Cože? Od zítřka nastupuju jako bodyguard. To jako chcete říct, že tady u nás budete chránit nějakou osobnost? Vlastním tělem, matko. Vlastním tělem. Tady u nás? A koho? No tak to ještě nevím, ale tutovi to bude nějaká celebrita, že jo? Kdo jiný by si mohl dovolit bodyguarda? Jo, jo. Vidíš to? Tak ty tu máš takovýho úspěšného, krásného kolegu. A dej to pokud. A ty nic. Mami, prosím tě, co pak nevidíš, jak je to strašně trapný? Jo, trapný to teda je. Ale tobě už nic jiného nezbývá. Tak na tvoji zakřiknutou maminku. To se vám to směje, když se vám to vůbec netýká. Ale pořád lepší než to, co mám doma já. Scarlett, kdyby vaše maminka byla jako moje růžena, tak byste dostala ještě na prdýlku. Ale, Mirečku, takže ona tě růženka bije. Ale prosím tě, ta by vás tady zbušila na hromadu všechny, kamaráde. Počkejte, šéfe, takže bije vás, vážně? Buček, dej si radši pivo. A pan František. Čumíte, co? Dal ses k pohřebákům, jo. Počkej, náhodou mu to sluší.
Tak co si dáme, pane Františku, čím mohu posloužit? Whisky. Whisky and chodo? Whisky and chodo. No tak to si dávej v Praze, kamaráde, na rande. Tak dej, co máš. Takže slivovičku. Ale všem. Něco jemnějšího by tam nebylo. Tak dáme čerta. Tak ještě počkáme chvilku. A jestli Popelka nedorazí, tak začneme bez něho. Tak. Moja řeč, když přece nebudeme makat za něho. Třeba jenom zaspal. Ale zaspal, nezaspal, já za něho dělat nebudu. Jestli se vymluví, že přišel pozdě, protože měl včera nějaký kšeft s tou svojí agenturou, tak ho seřvu do kuličky. Promiňte, kapitáne, že jdu pozdě, já se hrozně omlouvám. Já jsem to měl včera strašně moc. Ahoj. Popelka, co to je? To tady? Popelka, co to máš na sobě? To je ústrojová nekázeň. Popelka, teď do práce musíš v řádné uniformě. Tohle je policie České republiky a ne nějaký bordel. Takže si v klidu teďkom všechno můžeme projít. Tak, na náměstí nesvítí semafor. Nějaký vandal nebo vandalové posprejerovali kapličku. A navíc začínají se množit stížnosti, že nejsme vidět v terénu. No tak to se... Tak to napravíme hned. Všichni vstyk a odchod. Já taky? Do terénu. A co je? Popelka, co chceš? Kapitáne, musím s váma mluvit mezi čtyřma očima. No to je výborný. Tak já potřebuju lidi do terénu a ty se mnou budeš mluvit mezi čtyřma očima. Šéfe, potřebuju dovolenou. Zbláznil ses? Budu mluvit pravdu. Přijela Iris, náš vztah se posunul. Zbláznil ses? Jako policajta mě nechtěla, no tak jsem jí namluvil, že jsem dal výpověď a dělám bodyguarda na plný úvazek. No to je prohra. Popelka, to je prohra. Takhle si kopat do vlastního hnízda? Nepřeci si podřežeš větev jako policajt a teď dokonce jako chlap? Hamba, Popelka, hamba, fuj! No jo, ale kdybyste viděli, jak se jí rozzářili oči, když jsem jí řekl, že budu hlídat slavnou osobnost. Počkej, a koho? Brada Pitta. Popelka? Brada Pitta? No nepočkej, Růženka ho taky miluje, platonicky samozřejmě. Tak vážně přijede. On nepřijede, co by tady dělal. Já jsem to namluvil Iris, aby... Jenom jsem si to tak vymyslel. No, Popelka, tak to bude Růženka smutná, že nepřijede. Prosím tě, sedí tady vedle tebe. A ta nová uniforma mu jde k pleti. Maminko, prosím tě, do čeho mě to zase nutíš? Vždyť ty ho vůbec neznáš. A kromě toho je to kolega a vztahy na pracovišti jsou přísně zakázané. Prosím tě, přísně zakázané, to je možný, ale kdybych ti já měla vyprávět o svých vztazích na pracovišti, to by bylo. Třeba když k nám přišel takovej ten mladý ušatý úředník, jo, to bylo, myslím, v 87. Tak já jsem jako náhodou zůstala sama v kanceláři a všichni odešli a on taky náhodou. A potom, když bylo šero, tak on mě normálně takhle nenápadně minul a pak se ke mně prostě přitečil ze zadu, jo? Maminko, prosím tě, my to nepotřebujeme do detailů. Scarlett, neskákej pořád mamince do řeči. To by nikdo neřekl, že to není slušný tohleto. Tak, to je ono. Vidíš. A potom mě dal jako normálně zase tak jako ruku tady. Jako na zádečku. Přestaň, mami. Já už jdu. Já vám to pak dopovím. Prosím tě, teď se vraťme k tobě. Ty chceš opravdu zůstat na oce? Co posloucháš, Višní? Nemáš se nahoru vrátit na křižovatku, když nejede semafor? Já mám pauzu. Skončila. Odchod. Ale to... To je rozkaz podporučíku. Ne. Mám pauzu. Mám. Mami, ale on je strašný vůl. A ještě ke všemu miluje nějakou Iris. Prosím tě,
hledat nevolá, na to už nemáš čas. A Iris, co to je za jméno Iris? Prostě, co to může být za ženskou, která se jmenuje Iris? To pro tebe není žádná soupeřka. Podívej se, Scarlett Iris. Maminko je z Prahy, je to novinářka a zná známé lidi. Tak ty jsi zase hodně v televizi. A kromě toho, podívej se na sebe. Je tě za co chytit? Podívej se. Maminečko, no. Prosím tě, neříkala jsi, že potřebuješ nakupovat? Jo, já jdu. Že byste chtěl vědět, jak to dopadlo s tím mladým ušatým, že jo? Já vám to povím. Když mě teda dal tu ruku tady do těch míst, jako na zadek. Výborní! Co je? Já jdu. A ty si dej bacha, aby ti nezaskočil burt. A co když to praskne? A co by prasklo? No prosím tě, děláš v bezpečnostní agentuře, děláš. Dělají ty agentury ochranu osob, no tak po co jde? No já vím, ale... Hlavně nezapomínej na kamaráda, který ti to dohodil. No jo, vidíš, ale já jsem byl včera s Iris na večeři a nemám ani vodla. No tak vidíš. Tak já ti to napíšu do knížky, dáš mi to příště. Tak to... Zvedni se trochu, když si úplně chcíplej, Franto. A hele, fízlové. A hele, fízlové. Dobrý den, šéfe. Ahoj, Franto. Ahoj. Popelka, kde máš uniformu? Popelka má dovolenou, šéfe. Dovolíš? Co je? Můžu? A tady jsem vždycky seděl já, Scarlett. Tak, teďka tady sedím já. No to vidím, Scarlett. Tak vidíš. Ty vidíš. Tak co dáme, obídek? No jasně, vždyť mě už v břichu tančí cikáni. Říká se Romové. No tak co tam máš, Pepe? No cikánskou. Dáte si to s rýží nebo s chlebem, nebo jak to bude? Já s chlebem. Já si dám s rýží, jestli ji nemáš ulepenou, Pepe. A se podíváme, jestli chleba vůbec je. Jak se pořád máte? Výborně, Pepe, úplně skvěle. Máme tam jeden prázdnej stůl, je tam víc místa. Je tam klid, Pepe. Pač nám tam už nemachruje žádnej nařvanej debil. Jeden kolega nám hodně chybí. I mně se občas zastiskne po našem okrsku. Ale jdi. Tak chleba není. No, Franto, ty jsi jak cíplá květina. Musím tě zvedni se trochu, ne? To nejseš ty. Ale na druhou stranu musím říct, že to je povolání přesně pro mě. Jo? No. A teď situace ne. Vlastním tělem chráníme premiéra. No. Vlastním tělem. Rozumíš, jenže chuligáni začali postupovat. No a to bylo něco pro mě. Hele, ve mně se ti něco hnulo, rozumíš? Splašily se mi pěsti jako normálně stroj na zabíjení. Fakt. A potom ten jeden z nich hodil po premiérovi dlažební kosku. Tak jsem ji chytil v letu. A mrknul jsem ji zpátky. To zní, Franto, jako z nějakého filmu akčního. Ze sci-fi. Počkej, a proč nepovolali nás, policii? No, to je pravda. Proč nebyly nasazeny bezpečnostní složky? Jak to, že mě nikdo neinformoval o návštěvě premiéra? Tak to byla asi utajená návštěva, Mirečku, ne? To bylo utajený celý. Počkej, a ty o ní víš jak, Pepe? No, nevím nic. Takže taky není, budeme platit. Vždyť jsme ještě nejedli. Hele, víte, že ta bezpečnostní agentura, ve které Franta pracuje, zabezpečuje hlídání budov v celém okolí? No a? No a převoz peněz a ochranu osob. No a? No a poskytuje detektivní služby. Šmírujou nevěrný manželky, jo. No ne, počkej. Ale mít dvě práce, víte, jak musí být utáhanej? A on to dělá kvůli té slečně, kvůli té Iris. Nesmysl. A Iris, co to je vůbec za jméno? Ale ochrana osob, to je čistá práce. A na bodyguardy nikdo nevymýšlí hloupý vtipy jako na policajty. Já bych se vůbec nedivila, kdyby Franta od nás od policie odešel.
Ale blbost, Kosinová. Takhle by František nikdy nezradil. Vždyť od policie dostal všechno, co umí. Výcvik, zkušenosti, analytické myšlení, celé know-how. Ahoj všem. Ahoj, Franto. Dobrý tro, šéfe. Františku. Šéfe, můžu s váma zase mluvit mezi čtyřma očima? Ano, tak jestli je to opravdu důležité, tak pojď ke mně. Tam radši ne. Proč? Tam je vidět. Ale no tak... I když se zatáhne. No to jste mi ale nikdy neřekli. Tak půjdeme do vyšetřovny, Franto, pojď. Co může chtít? Podle toho papíru, co měl Franta v ruce, kde bylo napsáno, jak jsem si všiminul žádost o rozvázání pracovního poměru, mám pocit, že Franta jde požádat o rozvázání pracovního poměru. Že by nás Franta opustil? Kvůli bezpečnostní agentuře? Ne, kvůli té Iris. Víte, kapitáne, pro Iris je policajt málo. To už si říkal. Žádost o rozvázání pracovního poměru a už k prvnímu příštího měsíce. Franto, není to unáhlené? Ne. Ne, kapitáne. Iris jasně řekla, buď já, nebo policie. To znám z domu, Franta. Oni se u nás bojí. Bojí se, že se jednoho dne nevrátíme ze služby, nebo ještě hůř, že se vrátíme v dřevěným spacáku. No, tak nějak. A co budeš dělat, Franto? V bezpečnostní agentuře na plný úvazek. A tým to ví. Říct. Fanouši, proč? Franto, nedělej to. To ti nebude chybět naše rodina. Kapitán, Alex, Libur, já. Všichni mě budete chybět. Ty, kapitán, Alexandr. Slyšeli jste? On mi řekl Alexander. I Buček. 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 Libore! Liborku! Co je? Pojď. Víš, Libore, Franta od nás odchází. A tak si tu všichni tak nějak smutně, ale pěkně notujeme, jak nám bude chybět. Co? Proč? Mně chybět nebude. Zdár. To je jako všechno, co mu řekneš, jo? Libore. Já to beru. To bude dobrý, Liborku. Ty mi budeš tak chybě. To bude dobrý. Ne, dělal jsem si prdel. Samozřejmě, že mi nebudeš chybět. Ale mám lepší nápad. Uspořádáme oslavu. Já se ženu žerát, Jilko. No a Franta nás pozve, co? Tak jo. Dohodli jsme se přece, že Františkovi dáme něco na rozloučenou. A tak se znovu ptám, co jste vymysleli? No tak já jsem navrhovala vzducholoď na dálkový ovládání. Vzducholoď na dálkový ovládání? No tak vzducholoď stejně koupit nemůžeme, protože ta stojí nejméně 10 tisíc. A vy jste dali každý po 100 koruně, takže máme dohromady 800 korun. No, vidíš, Vyšný, 800, to je pěkné, že? A hlavně, tady přece vůbec nejde o peníze, tady jde o princip. No já vím. No. Co mu teda dáme? No, tak my jsme tady dle s Bučkem tak trošku společně přemýšleli. Zkrátka, napadlo nás, že bychom Frantovi mohli dát společnou fotografii ze cvičení. Jasně, a tu fotografii už máme, akorát potřebuje zvětšit a potom k tomu dokoupit rámeček. Tak, takže budeme šulbul. Přesně tak, mám vyhlednutý takový postříbřený rámeček, no, ten dřevěnej takový. Počkej, a když tu fotografii nebudeme zvětšovat, no tak nemusíme kupovat ani velký rámeček.
No ještě ušetříme. Jo, a zbydou nám peníze a za ně bychom mu pak mohli ještě koupit třeba... Počkej, to neřeš, to neřeš. No a koupíme velký nebo malý rámeček? Já jsem pro velký. Já taky. Já jsem pro malý. Takže malý. Tak. Tak. A teď to nejdůležitější. A teď to nejdůležitější. Že dáme banáka. Ale ne buček. Ne buček. To potom. Kuple to. Popelka. Tum. Abys tam na nás mezi těmi bodyguardy nezapomněl. Rozumíš? Tak tady máš od nás, od všech, dárek. No tak to bych chtělo koňáček na takovou slavnostní příležitost, no, co? Jak jsem říkal, nalej všem, Pepe, je to na mě. Jo, kolik to stojí? Panák 180 v akci teď. Nalejvej, nalejvej. Kolegové, děkuju. Vždycky, když si vzpomenu na tenhle obrázek, tak uvidím svým vnitřním zrakem naší malou omšlou kancelář. A taky na to, jak jsem jako idiot stál v dešti, plískanici, vedru na naší malý křižovatce, vždycky, když se rozbil semafor. Jaká byla legrace. Tak tady je ta koňadrá, panstvo. Jak si ze mě všichni dělali srandu, ale nejenom na stanici, i ve městě. Pane, není to váš obušek? Ale já se nedal. Já volal, není. Já jsem ten svůj ustratil. Jakože jsem... To jsme se s občany nasmáli. Já to budu vždycky vzpomínat. Když budu převážet obrněné miliony v transportním voze. Nebo budu hlídat někoho slavného jako rys ostrovit na strategickém místě obhlížet pokladny. Ale no tak, netvařte se tady jako na pohřbu. František neumřel, je jenom na dovolený. A výpověď platí až od prvního. No tak, šup, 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 pěkně zvesela do práce. Scarlett, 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 mám fantastickou novinku. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den. Já mám novinky. Pro boha, maminko, co tady ještě děláš? Slíbila si mi, že odjedeš prvním vlakem. Scarlett, v supermarketu měli cukr za polovic. Tak to volám teď, je chtěla zavařovat meruňky. No já zavolám ružence, mají i želírovací. Prosím vás, položte to. To je jedno, hlavně mě poslouchejte. Já jsem si naložila do košíku celý balík a jeden ten cukr jsem dala na pokladnu, jakože tý pokladní potom řeknu, aby mi podle něj namarkovala ty ostatní. Jenomže dopadlo to jinak, ona byla zrovna v mém věku a já jsem jí říkala, paní, máte dceru? A ona říkala, jo, já jsem hrdá babička. A já jsem jí říkala, to buďte ráda, protože já mám dceru. A maminko, tohle vůbec nikoho nezajímá. Nepřerušuj mě! Nepřerušuj, maminku! No, a jak jsme se zakecali, když jsme tak kecali, tak ona namarkovala jenom jeden ten cukr. Ale to nejde, to je podvod, paní Kosinová. Vy jste si koupila a zaplatila jenom jednu krabici, ale odvezla jste si celý balík. No ale to zas byla akce jak prase, že? Buček. No boha, nepřerušujte mě, nepřerušujte jí. Tak, a jak tak jedu s tím cukrem od té pokladny? Tak najednou slyším, jak na mě někdo volá. Pani, vy jste ten cukr zapomněla zaplatit. Aha. No a. Je to tady. Takže jste zdrhla, normálně jste zdrhla. No to jsem teda nezdrhla. Já jsem šla k tomu chlapíkovi, co za mnou běžel. Jenomže on se začal schovávat a takhle si dávat ruce před obličej. Tak tohle teda nechápu. No to já jsem teda taky nechápala. Tak jsem mu zaklepala na rameno, jak se tak otáčel a on se neotočil. Tak jsem ho otočila. A víte, kdo to byl? Náš Franta. Jo.
Přesně. On dělá supermarketu hlídače. Takže bodyguard ze supermarketu? Market guard, Bouček. Františku, stalo se ti něco? My jsme se s Iris rozešli. Počkej, Franto, vy už se nemilujete. Ale milujeme. Akorát jí prostě někdo zavolal. To je jedno, prostě ona potom volala zpátky. A řekla mi, že jsem podvodník, ať se jdu jít spát. Pověsit se do průvanu, dám si na čelo cedulku, blbec. A v tom supermarketu, že můžu klidně schnít. V jakém supermarketu? No přece, co je tam ta akce s cukrem? Popelka, Popelka. Proč jsi nám neřekl pravdu? Promiňte, šéfe, to všechno kvůli Iris. Láska. Už mě odkopla. Nedala by si ta žádost stáhnout? Nedala, Popelka, nedala. Já jsem totiž tu tvoji výpověď na ústředí vůbec neposlal. Popelka! Kapitáne! Kapitáne, vážně ne! Vy jste báječnej! Vy jste báječnej! No tak, Popelko, neblázni někdo nás uvidit. Čověče, já jsem prostě nemohl uvěřit, že takovej policajt jako ty, policajt každým coulem, policajt každou buňkou, policajt každým zákrutem svýho mozku by mohl opustit policejní sbor. Nedáš si trošku polívky? A tak. No. Šéfe, až tady skončíte s tímhletím bodyguardem, taky bych se s vámi ráda promluvila. Promiň. Ne, to je pořád samé Popelka, Popelka, nic jiného se neslyší než Popelka. No tak Scarlett, teď se nám František všem omluvil. No, co mu taky jiného zbývalo? Iris si mě nezaslouží. No, tak, to je řeč chlapa Popelka. Pojď dál, maminko. Tady moje matka se s vámi přišla rozloučit, protože už konečně odjíždí. Aha. S Bohem, maminko. Dobrou chuť. Děkuju. Františku, tak nebuď smutnej. No tak se ztrapnil. Nebylo to poprvé a nebude to naposled. Proč jste jí vůbec volala? Já jsem musela, Františku, protože ty by se ztrapňoval pořád. Přece nebudeš do smrti honit starý báby v supermarketu. Co pak to máte, šéfe? To je kuřecí polévka z drůbky. Růženka vařila. Dáte si? No, já... Šéfe, a to vám ještě musím říct, kdybyste viděli, jak se tam krade. Vážně. A všechno. A jaký mají nápady. Tudle mě jeden důchodce chtěl přímo před očima ukrást kilo kuřecích drobů. Ale já se nedal, šéfe. Já se nedal. On si to normálně nadpal o kalhot. Ale já ho lapnu, otočil ho hlavou dolů a normálně jsem to z něj vytřepal. A co děláte s takhle kradenýma věcma? O nic, to se opláchne a prodá se to dál. A nyní jedinej voříšek. Tady. Všecko vyloupaný. Já vím, ale... Já jsem to řekl německy. Promiňte. Ale nebylo to pěkný. No, nebylo to pěkný. V tom si to můžem, slovce. Nezlobte se ještě jednou. Podle toho papíru, co měl Franta v ruce, kde bylo napsáno, jak jsem si všiml, žádost o rozvázání pracovního poměru. Od Pavla. Jste holoký pívej, kromě. K***a, já mluvím, promiň. Jo, že co se ještě, tam jste? Ještě jednou to řekni. Jo. No, a jak honí vzduch, vy? Honí. Haló, pane. Ano? Prosím vás, není to váš obušek? No dovolte, samozřejmě, že není. Aha. Já jsem ten svůj totiž ztratil. A prosím vás, tato pistoleta taky není vaše? Občane, nepokoušejte se mě ozbrojit!